Čau lidi, tady Stanislav a až jsem dneska myslel, že vám zase budu vysvětlovat, jak se staví dron, tak ne. Jedeme s tímhle pánem do Pardubic. A proč teda do těch Pardubic vlastně jedeme? Kromě toho bychom rozhodli takovej spor o to, jestli je lepší Hradec nebo Pardubice, je to taky proto, že tam jedeme na soutěž RoboRace. A k tomu bych asi měl pustit tady ten klip. Tohle do čtvrtka nemáme šanci stihnout. Podle mých výpočtů to nemá šanci fungovat. Máte s robotem zhasnout svíčky v bludišti na čas, takže popojedem. Takže na místě bychom byli a teď nebo to najít jídlo. Co jde na to? Tak co říkáš na jídlo? Tady z toho je naše veledílo. Takovýhle robot. Tady to má baterku, tady to je řídící jednotka, tady je to Arduino Nano, je to tak? Jo, jo. Je to tak, tady máme větrák, tady máme senzory a celý se to může otáčet. No, tak uvidíme. Teď ještě jdeme nakalibrovat senzory, protože kalibrace je hodně důležitá. Když to správně nenakalibrujeme, tak to nemůžeme vyhrát. Asi tak. Cože? Jasně, ono to, když to tam dojelo, tak to tu svíčku nevidělo, protože to má moc nízko ty senzory. Jo, píš. No fajné. Dorazili jsme na místo, kde jsem přišel na jeden problém. Tady to totiž není moc vysoký. Potřebujeme minimálně ještě tak 2-3 cm výšku, což by teda nebyl problém, ale musíme zjistit, z čeho to uděláme. OK, ale jako trošku jsme to vyspravili, sice jsme demontovali jednu krabici, ale víceméně to funguje jako. Jakože upřímně čekal jsem, že to bude shitfest, ale že se ten shitfest dostaví tak brzo, jsem nečekal. Nicméně víceméně by to mělo být hotový. Teoreticky. Jakože už to není takový shitfest, jak to byl, a dokonce to jsou svíčku. Teď jsme na dobrý cestě. Teoreticky. Tak, teď jsme narazili na ještě jeden problém. Máme tady použít ty delaye, co znamená, že zastaví program. Jenže to nemůžeme udělat, protože pak prostě pojedeme do té doby, než narazíme na svíčku doslova. A to není dobrý. No jo, jenže nastal problém. Jelikož jsme neustále řešili kola, program a naprosto patetický větráček, tak jsme si tak trochu nevšimli, že už nám nezbývá moc času na homologaci.
OK, máme 7 minut na kvalifikaci, ne kvalifikaci, homologaci. To je vlastně proces, při kterém ukážeme, že to umíme vlastnou svíčku. No, na tím je to jeden velký shit test. No, nakonec se nám přes homologaci podařilo dostat naprostým zázrakem a před náma stála další a závažnější otázka. Jak se sakra dostaneme přes kvalifikaci? Tak dámy a pánové, tohle na poslední chvíli stihlo ten velký shitfest, který jsme s tím měli a yes, máme to! Našež přišla na řadu kvalifikace. Vlastně máte 2 hodiny na to dělat 3minutový pokusy o projezd bludiště a zasnutí co nejvíc svíček. Takže prostě jezdíte, ladíte program a jezdíte. OK lidi, zbývá nám ještě tak asi 3/4 hodina do konce kvalifikace a zatím je to docela masivní shitfest. Sloupili jsme 3 svíčky a zabralo nám to 2 jízdy. Takže dámy a pánové, máme tady jistou naději, protože minulý jsme předělali program a teď to dělá co? Teď to jezdí aspoň trochu líp než předtím. Víceméně jsme se zbavili jakýkoliv detekce ohně a jezdíme prostě jak na západ. Ať se tady s to řešení může zdát naprosto nelogický, tak to, co vidíte právě teď, je náš 3. a poslední pokus. Zhasli jsme 3 svíčky pod minutu, což nás katapultovalo do 2. dne s naprosto skvělým postavením ve startovním poli. 2 svíčky a ještě máme k tomu čas, no to je dobrý, to je dobrý, možná dáme 3, jestli budeme mít 6. Pane bože, to je shitstorm. Tak. Jako jedeme hodně RNG, to bude, ne, 3, yes, fucking yes, oh můj bože, na posledním ránu jsme dali 3 svíčky, což je naprosto neočekávaný výsledek, takže nakonec jsme to zapíchli s 12 bodama za jízdy, což je hodně dobrý, jakože hodně dobrý, a jo, myslím, že se zítra ještě projedeme. Tak co? Jak to bylo dneska? Šlo to? To pěkný shitfest. Takže dámy a pánové, pro dnešek máme hotovo a myslím, že se ještě zítra zajezdíme. Nevím, jak dlouho v tom kole vydržíme, nejspíš moc ne, protože to bude docela wrestling, ale hey, that's pretty good. Tak fajn. Tamhle to. Tamhle takhle. To bude naše nocležiště na příštích 12 hodin, řekl bych. Nevím, co ti mysleli, ale jestli ti mysleli krystal, tak to mají blbě. Ten socialismus. Ah. Tohle byly poslední dochované záběry z toho dne. Druhý den nás tady čekala hlavní část soutěže. 1-1 wrestling, kde ten, kdo zase víc svíček vyhrává, a loser vypadne. Jo, docela masakr. Dobré ráno, máme pátek. Jako docela pěkně. No a nás čeká vlastně finále. Tak jo, jsme tady na místě, den druhej. Tohle bude masa. Co ty na to? Jak to dneska vidíš? Dneska to ještě bude pořádnej shitfest. Tak jo, jdeme to testnout. Trošku jsme to upravili, aby se to nezase odkrávalo v rohu, ale nejsem si tím. Tak jestli se to bude fungovat. Takže prvotní testy ukázaly docela jasný úspěch. Docela se to počililo. Co myslíš? Počililo se to? Docela jo. Určitě se to upravilo. Fajn.
a myslím, že jdeme ke špatnému stolku. Tak dámy a pánové, sledujte tohle. My jsme sakra v první půlce. To znamená, že se dostaneme možná i do druhého kola, jestli se to všechno nepodělá. To docela máme i šanci. To teda docela máme. Než jsme se nadali, už tady bylo první kolo v finále a my do toho skočili rovnýma nohama. Díky tomu, že tým, proti kterému jsme hráli, měl docela technickou chybu a zasekl se už u první svíčky, tak jsme to vyhráli a postupovali jsme dál. Yes! Máme to! Dámy a pánové, máme postup do dalšího kola. Postupili jsme na poslední chvíli, máme druhou svíčku. A... Hey, that's pretty good! Takže máme... jsme 8, takže pojedeme s PFF 17, 1000 bodů, všechny svíčky za 59 sekund. Víceméně instakill. Přesně tak, instakill. V druhém kole jsme se neudrželi díl než několik sekund, načež nás PFF 17 naprosto rozmazla a my jsme vypadli. Tím pro nás soutěž skončila. No jo, takže jsme to docela rubli, ale nic jiného jsme asi nečekali, co? Takže to bylo absolutně nižší z PES, ale hej, máme celý zkušenosti a příští rok tady všem vytřel zrak. No a zatímco ostatní ještě soutěžili, my jsme se vypařili o patro, vejš, kde měl stánek Foxconn a další zajímavý firmy. Tak jo, vyvili jsme se na stánku z Foxconnu a hej, mají tady drona. Mají tady drona a je dost solidně mega velký. Tak co, jaká byla virtuální realita? Ta virtuální realita, to je vážně luxusní. Poté, co jsme střední průmyslové škole z Pardubic ukradli HTC Vive, jsme nasedli do auta a jeli jsme domů. Soutěž byla za náma a taky tady z to video, protože už se natáhlo fakt hodně dlouho. Co tady z tu akci, jak bys hodnotil? Já nevím, tady to vystřídně a fakt nevím, jak bych to měl jako hodnotit. Když jsme ve čtvrtfinále dostali masivně na zadek, tak se nás... Asi říct, že tady se ta celá akce skončila úspěchem. Co myslíš? Asi jo. No, a to je asi tak všechno. Mějte se, uvidíme se zase za 3 týdny a příští rok jdem zas. Jo. Tvají stav out.